se Škou Zeleným se znám více jak 20 let. Ježka Zelený je velice sympatický člověk, ambiciózní člověk a veškerým jeho napadům věřím. Je to Ježka, který má napady jak nikdo jiný. Vím, že ten člověk dá radši na nemocnici 1 000 000 korun, než svému synovi 30 korun na kopačky. Takhle ho znám a takhle ho beru a vím, že vlastně pro kulturu tohoto národa udělal všechno. Ježka Zelený má jednou jedinou nevýhodu. On svoje, dá se říct, špičkové myšlenky, můžu to říct úplně jinak, myšlenky, které vůbec nemají vůbec obdobu nikde jinde, které jsou, dá se říct, skoro geniální, pozor, skoro geniální, tam ten člověk vždycky pustí někde jinde, kde nemá. Což je třeba jedna společnost v Opavě, kde to pustil, a chtěl být s nimi tak nějak zpřízněn jako spolu autor něčeho. Dneska tato společnost, když ho odmítla, tak jeho nápad používá, jo? To jsou věci, které já třeba nemám rád. Já jsem jednou v noci, když už pan Zelený už mě už opravdu štval, jsem si vzal veškeré jeho podklady a do rána do 6 jsem počítal. A pak jsem zjistil, že je to geniální myšlenka. A strašně mě štvalo, že jsem nepřišel ani sám. Mám pocit, že jeho projekt je absolutně fenomenální. Si to myslíme také, já myslím, že bylo řečeno vše, takže děkuji za rozhovor. Na shledanou.